Přijela jsem zdraví Vsetín. Tak jsem se chtěla pochlubit, vyhráli jsme dámský pohár, mám tady závodníka. Děkuji. Problém je, že jsem se nestihla samozřejmě převlíknout, jak vidíte, tak moc se ke mně nepřibližujte. Celý den v závodním autě, když svítí sluníčko, to auto opravdu strašně hřeje, takže jste rozpálený a víte, že při závodník, hlavně závodník formule, tak to je v podstatě jedna z nejnáročnějších činností na světě, kdy ten mozek běží na plný obrátky, takže se vlastně potíte, protože se strašně přehřívá. Hlavně se přehřívá celé tělo, protože jsem ženská a utáhnout to těžké auto je docela náročný. Já žiju na plný plyn, ale jak říkám, někdy je docela složitý odhadnout, kdy je to na plný plyn a kdy už je to trošku přes tu hranu, což se mi stalo právě minulý rok na Barum Rally. Když jsme vycestovali mimo cestu, dopadli jsme, tak jsem se zatajeným dechem se modlila, aby můj spolujezdec byl v pořádku. A tak jsem se nenápadně tajně zeptala, seš v pohodě? Naštěstí zaznělo, jo. No a v tu chvíli se můj 130-kilový spolujezdec odpoutal a udělal obrovský kotrmelec, protože si nevšimnul, že jsme na střeše. U závodníků se říká na boudě. A taky se říká, že který závodník nedal boudu, tak není pravý závodník, tak mně se to podařilo po 7 letech závodění. Tady kousíček odsud. Naštěstí ve Vsetíně se dneska nic takového nestalo. Dorazili jsme do cíle. Můj přátelé říká, že jsem magor. Nevím, jestli to občas říkají vaši přátelé třeba o vás. Já jsem trošku hyperaktivní, ale ono to opravdu jenom tak vypadá trošku, protože můj koníček je moje práce. To znamená, že já se pořád bavím. Někdy je to náročnější, někdy ne. Ale hned na začátek já bych se potřeba trošku uklidnit. A chtěla jsem vás poprosit, já jsem prošla takovou speciální metodou, jmenuje se Heavening. A v té, když se potřebujete uklidnit, nebo se potřebujete třeba rozveselit, já mám třeba špatně ouvej, tak existuje taková jednoduchá metoda. Pamatujete si, jak jste byli malí děti, tak vám maminka zpívala dětské písničky. Asi všem. Je tady někdo, kdo si nespíval v dětství písničky dětský? Tak dobře, jste dva. A zpíval vám někdy někdo k narozeninám hodně štěstí, zdraví? Jo? Jo nebo ne? Jo, tak je to dobrý. tak si dáme místo dětské písničky, si dáme hodně štěstí zdraví. Já bych teď si přála, abyste si úplně každý sám sobě zaspíval písničku hodně štěstí zdraví. Jo? Je tady někdo anglicky mluvící jenom is somebody who speaks just in English here? Ne, jestli chcete, můžete zpívat i happy birthday to you. A zpívejte si to sami pro sebe, prosím vás, udělejte to. Neuslyší vás nikdo, já vás budu přeřvávat, nebojte se. Jo. Hodně štěstí zdraví, hodně štěstí zdraví, hodně štěstí, milá Olinko, hodně štěstí zdraví. Zapleskejte si. No, už to je lepší, už je to lepší. Určitě jste si všimli, že se hnedka člověk začne usmívat. Všimli jste si toho, že jo? Jako, je to tak v těch neurotransmiterech prostě zařízený, že tam máme k té písničce hezký vzpomínky a tím pádem nám to hnedka vykouzlí úsměv na rtech. Já jsem se ještě, už jsem se uklidnila trochu, rozveselila jsem se a chtěla zeptat, kdo z vás dělá to, co chtěl dělat, ne jako malej v dětství, ale to, co chtěl dělat ve 14, když se rozhodoval, na jakou střední nebo na jaké učiliště půjde. Kdo z vás to teď dělá? Přihlašte se, prosím vás. Jo, jo. A kdo by si to ještě pořád přál dělat? Dobře. A kdo je spokojený s tím, co dělá? Jo. Tak jsme to tak, je to tak rozdělené. A počkat, kdo se zdržel hlasování? Kdo se nepřiznal, že se zdržel hlasování? No dobře, vidím, že jste tady už celý den a že jste trošku unavení zvedat i ty ruce. A já jsem taky zjistila, že já i moje sestra máme úplně ten samý problém. Jo? Já jsem v 15 chtěla jít na konzervatoř a po rozhovoru s rodiči a s učiteli jsem byla přesvědčena tak trošku, že bych to chtěla pořádnou školu. Takže jsem šla studovat gymnázium a pak vysokou školu. A stejně jako moje sestra, která chtěla dělat sport a být trenérkou, tak šla studovat textilku.
vystudovala až inženýrku nanotechnologie a stejně po těch letech, teď už je to 20 let skoro pro mě, pro sestru 15, tak nakonec já stejně dělám to, co jsem chtěla dělat, to je to zpívání a sestra dělá tu trenérku. Přestože vystudovala a byla fantastická ve studiích ty nanotechnologie, které jsou nejenom zajímavé, ale tam je v tom hodně peněz. Takže já jsem zjistila, že člověk ví většinou, co dělat chce, akorát se někdy nechá přesvědčit, jako já, že to není to pravý pro něj a pak 8 let se ho v podstatě zdržuje od toho, co dělá. Ale já jsem se jako úplně nezdržovala, já jsem tak začala nenápadně pronikat do toho světa, do kterého bych jako chtěla patřit a patřila jsem do jiného na tom Gimplu, tam jsem si představovala, že budu studovat ekologii, dostala jsem se i na vysokou školu, ale pak jsem šla na peďák místo toho zase, protože mi to bylo rozmluveno. Takže člověk už to tuší, jako ví to. Začala jsem pronikat do té oblasti té muziky, začala jsem zjišťovat, že existuje konzervatoř v Praze jako velmi uznávaná. A začala jsem toužit i po té vysoké škole jít na tu konzervatoř. Takže jsem šla na přijímačky asi ve druháku na vysoké škole s kytarou, skoro vesničanka, liberečanka, že ho přijela do Prahy. Rozhodla se, že to vyzkouší ty přijímačky. A teď oni tam měli všichni sebou CDčka, já jsem měla kytaru. Posadila jsem se před tu komisi a asi po 15 vteřinách jsem řekla, oh, jsem to zkazila, můžu začít znova. Takže mě nevzali, to je jasný. No a tak jsem si říkala pořád, nevadí, já to zkusím zjistit, přijdu na tomu na kloub, kde berou ty CDčka, koho vzali, koho berou, koho mají rádi, co by se jim jako líbilo těm učitelům, aby mě tam přijmuli. Začala jsem chodit na různý soukromý lekce a zjistila jsem, že je nejlepší učit se u těch nejlepších, protože vás to posouvá mnohem rychlejc. Původně jsem chodila k učitelce zpěvu, která učila na Zušce a neměla tak velkou praxi a pak právě jsem si našla učitele z té konzervatoře, pak učitelku a u té už jsem zůstala docela dlouho. Zjistila jsem, že je fakt dobrá a že mě posouvá. Teď v současné době můj učitel herectví, za kterým lítám do Los Angeles, Bernard Hiller, tak on říká, že život je o vteřinách. Jak vidíte na rally, je to o té vteřině, kdy pak skončíte takhle. A Bernard říká, že život je často o 20 vteřinách kuráže. 20 vteřin kuráže. Že třeba potkáte šéfa, u kterého byste chtěli pracovat a necháte ho projít. Nezastavíte se, neřeknete mu, možná bych s váma chtěl pracovat, nešlo by to nějak zařídit. No prostě si necháte těch 20 vteřin utíct. Takže nenechávejte si je utíct. Já se tím řídím. Je to někdy hodně zvláštní pocit, zvednout ten telefon, když na to máte chuť udělat, zavolat tam a čekat, co ten člověk řekne. Většinou se mi stalo, že řekl ano. Nebo minimálně byl ochoten k další schůzce, nebo k něčemu dalšímu. 20 vteřin kuráže, podle mého učitele Bernarda Hillera, který teda mimochodem spolupracuje s Leonardem DiCapriem. Věděli jste, že Leonardo DiCaprio má učitele herectví? Na každý film 3. A každou tu scénu, kterou vidíte, a vypadá to, že to je jednoduchý, že přece on je geniální herec, takže to zahraje z fleku, tak připravuje se třema různýma učitelama a pak si volí až na tom place to, jak se bude cítit a jak to bude cítit. Ale samozřejmě ta škála se mu tím rozšíří o 3 další pohledy. A on má opravdu jedny z nejlepších učitelů, který jsou v Los Angeles. Takže učíte se, chodíte do školy. Jo, já myslím, že tohle je trošku takový, jako se učení se. Tak já už se konečně dostanu k těm slajdům, jo. Já jsem si jako dítě, v těch 15, když jsem šla do prváku na ten Gimpl, tak jsem si vylepila album snů, jo. Totiž na gymnáziu máte filozofii a tam jedna z těch hodin byla o tom, že co je psáno, to je dáno. A v tu chvíli jsme si zrovna četli knížku, která se jmenovala Polévka pro slepičí duši. A tam byl takový příběh o ženský, která si vylepila album snů. A když vám je 15, tak máte chuť si takový album prostě vylepit. Tak jsem si ho vylepila způsobem takovým, že jsem vzala novinový články z časopisů a vystříhla jsem jenom ty obrázky. V podstatě tohle je jeden z těch obrázků. Jo? Tady ten Karel Gott s tou Lucí Bílou. A když jsem potom našla to album snů asi ve 30, po fakt hodně letech, tak jsem zjistila, že se ty věci jako začaly plnit. Až jako hodně konkrétně, mě to až jako překvapilo, protože já jsem v těch 15 nebyla až tak konkrétní. Já jsem věděla, že chci zpívat, že bych určitě chtěla nějaký partnerský vztah, nějaký autodům a tak dál,
Ale třeba tady toho bych se zastavila. Jste teda první na světě, kdo to vidí. Já jsem to ještě nikomu neukázala, ale jedna z těch, to je přiblížený obrázek z jedné stránky z toho Alba snu, kde byl Karel Gott s tou Lucí Bílou a já jsem pak s tím Karlem vlastně natočila duet, který jsem napsala. A on si o něj dokonce teda sám řekl, protože se dostal na můj koncert pozváním jednoho novináře a prostě se mu to líbilo, tak mi nabídnul společný duet. Co mě ale děsí je, že se splnila i další stránka z toho Alba snu. A to už je méně pravděpodobné, protože přece jenom žijeme v Čechách. Já jsem v těch 15 měla ráda Pobřežní hlídku, seriál, Beverly Hills samozřejmě, jako naivní holčička a líbila se mi Pamela Anderson. Tak jsem si vylepila Pamelu Anderson a zatím vedle mám fotku s Pamelou Anderson, kterou jsem potkala na letišti, když jsem poprvé přiletěla do Los Angeles. Ta pravděpodobnost, že v tom Los Angeles, kde je 10 milionů lidí a přiletí tam zrovna Lounová po 20 letech, co si ji vylepila do Alba snu, kdyby to bylo právě jako jediný, jo? Ale já tam mám třeba v současné době, já jsem měla takový krásný nápad, říkala jsem si, jaká inspirativní osobnost je v České republice, která by mohla působit ještě pořád na tu hrdinskou složku, na to, že máme tady hrdiny v těch Čechách. A strašně se mi líbí, jak funguje Jaromír Jágr. Tak jsem si vymyslela, napsala jsem synopsi, dokument o Jaromíru Jágrovi. A ten se teď zrovna uskutečňuje, bude se to natáčet. Jaromír dal souhlas, dostala to obrovská produkce. A toho jsem tam teda shodou okolností měla vylepenýho taky. A přitom jsem jako netušila, mně se zase líbilo, že tam byl s nějakou partnerkou a byl tam jako můj vzor partnerství, jakože se mi líbilo, že tak jako k sobě se hodili a vypadali, že jsou v harmonii s tou Verešovou. To bylo zrovna. Tak vypadali harmonicky, když vám je 15, opravdu máte ten pohled jiný. Takže jsem si to tam vylepila a teď teda s ním připravuju dokument z jeho života. A to tak pokračuje dál. Jo. Já jsem mým známým dala tuhletu radu. A říkala jsem, tak oni si hrozně přáli auto, tak jsem se ptala, a jaký byste chtěli, a oni, no to je jedno, ale hlavně ne žlutý, jo. A vylepili si to na lednici a napsali se do závorky, hlavně ne žlutý, jaký mají auto? Mají žlutý, protože sousedi přenechali leasing a nevím, ale mně zatím vychází to, že to nezná zápor. Když se napíšete wishboard, neboli nebo nějaký cíle svoje a Vishboard, tomu říkám, v podstatě album snu, tak to nezná zápor, když byste tam napsali nechci být nemocný, tak to znamená, že chcete být nemocný v podstatě. Když napíšete chci být zdravý, tak to je v pořádku. Takže třeba to zkuste a někdy mi napište, jestli se vám něco splnilo. Já se bojím si vylepit další Vishboard, protože je až děsivý, jak se to splnilo konkrétně. Pak si můžeme pokecat o tom, já vám ukážu v mobilu ty ostatní stránky, co se všechno ještě splnilo. Tenhle ten slon, co tady teď mám, nevím, kdo z vás zná experiment, který se jmenuje Myslete na cokoliv, ale nemyslete na růžového slona. Znáte ho? Dobře, tak já vám dám teď 10 vteřin. Klidně si zavřete oči. Nemusí to být tenhle růžový slon. Jakýkoliv růžový slon a teď na něj 10 vteřin nemyslete. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stačí? Kdo z vás myslel hlavně na růžovýho slona? A takhle přesně to, když naše mysl funguje. Jo? Když na něco tlačíme, tak ona se jako nedá říct a naopak nám to narůstá. Můžeme odvést pozornost, to výborně funguje, nebo to přebít nějakou velkou emocí, to taky výborně funguje. Ale já jsem si toho slona půjčila na úplně jiný experiment, na jiný vysvětlení něčeho jiného. A to toho, že to, čemu dáváme pozornost, to nám roste. Když to budeme krmit, když budu tady toho růžového sloníka krmit, tak on se mi pak s něj stane velikánský slon. Zajímavý, že on vám teď během třeba ještě 2 hodin tam občas vleze, ten slon. Minimálně zítra to určitě povíte někomu ze svých známých. Takže to, čemu dáváte pozornost, to vám roste. Může to být strach. Může to být černá myšlenka, která vám přeroste v depresi obrovskou. Ale může to být třeba i umělecký dílo. Já se snažím psát písničky a občas mi to nejde, občas je to závan, nevím čeho a jde to hned. A občas to píšu postupně. Každý den jeden verš. No a když takhle píšete 100 dní, tak máte 100 veršů. Takže kdybyste třeba chtěli napsat knihu a napsali každý den jednu stránku, každý den jednu jedinou stránku, za 100 dní 100 stránek, to je dobrý. Takže
To je taková moje věc, která mi hrozně funguje. To, čemu dávám pozornost, to mi roste. V tom dobrém slova smyslu. Tak tady to je moje rada, která mi taky funguje, protože jsem zjistila, že hodně často jsem to chtěla vzdát, některé věci. A zjistila jsem, že těsně před koncem, když jsem ještě vydržela a už jsem si říkala, už to nemá smysl, tak se to teprve povedlo, nebo to mělo ten správný ohlas. A tím jsem si jako na sobě ověřila, že hodně lidí skončí těsně před koncem. Teď jsem se bavila s kamarádem, který vede startupovou firmu a ten mi říkal, že většina projektů, což je zajímavý, a velmi dobrých projektů, skončí těsně před koncem. Že tam chybí ten lídr, který by to ještě namotivoval a dotáhnul do konce celkově to, co ti všichni měli chuť udělat. Prostě to pomalinku začnou odpadávat a vzdají to. Kazma určitě zná to, že lidi na natáčení, takhle to je, jo. Když chcete natáčet třeba klip, pozvete si kámoše, aby pomáhali, tak ráno všichni jako nadšeně pomáhají, tahají, nosej, držej, hrajou. No a když tam pak jste 12-13 hodin, tak ty lidi pomalinko odpadávají. A pak opravdu na tom poznáte, kdo je ten tahoun celoživotní, kdo vydrží i tady přesně v tuhletu chvíli jet dál a kdo v tuhletu chvíli v té krize pomáhá, anebo kdo je schopnej ty lidi natchnout a tahnout i ty, co už nechtějí, co už by to dávno vzdali. Takže to je moje rada, která určitě funguje, což třeba je dobrý příklad Walt Disney. Měli jste někdy nějaký dobrý nápad, který někdo vám rozmluvil, v podstatě něco jste vymysleli pěknýho, byli jste nadšený, přišli jste za někým, vyprávěli jste mu to a on se moc netvářil, tak jste to v podstatě už nikomu dalšímu ani neřekli, jo? Nebo třeba jste přišli někam za nějakou nabídkou. Kolikrát byste byli ochotní přijmout ne, mi řekněte, kolikrát? 10krát ne, třeba 10krát, 20krát ne. Walt Disney už v době, když byl velmi slavný, tak obcházel bankéře s nápadem velkého zábavního parku s plyšovýma, teda lidma převlečený za plyšový zvířátka. 361 bankéřů se mu vysmálo a řeklo mu ne, vy jste se zbláznil, park s plyšákama, to ne, nepůjčili mu, nikdo mu nedal peníze. Až 362. bankéř, 362 ne. U osobnosti, která už za sebou měla Mickey Mouse. Takže stojí to za to vydržet. Šiřte optimismus. Já už musím bohužel teda končit, ale tak tím asi zakončím naší chvilku, mikrochvilku. Já moc děkuju, že jste mi ji dali. Neřekla jsem skoro nic z toho, co jsem chtěla, ale doufám, že i tak se vám to... že i tak se vám to líbilo a že jsem nemluvila moc rychle. Takže šiřte optimismus, protože Češi jsou druhý nejnegativnější národ na světě po řecích. Nevím, co nám kdo tady dělá, ale prosím vás, potřebujeme to. Já napsala píseň, jsem optimista a doufám, že to bude fungovat a trošku to pomůže. Takže děkuju moc.